Takže čus lidi, vítám vás u dalšího dílu ze hry Counter-Strike 1.6. A dneska si chci zahrát Fai, pokud tam budou lidi a nebude jich tam zase moc, aby tam bylo místo i pro mě. Ukažte. No výborně. Měl bych být desátý člověk, bylo tam 9 lidí, takže uvidíme. Šup. Čup, čup, 10, 9, 8, tak, ukažte, 3 na 4, dobře, jich tu míň, ale OK, to se dá přežít nějak, 3 na 5. No, každopádně to někoho přehodí každou chvíli k teroristům, určitě to budu já. Když zabij ho, výborně. Tak. Vezmu si rovnou AKčko. Auva, to hned se mi dostal, to je výborně. Počkej, já se vezmu tady to se bude hodit. A vlezu si sem. Skautíka, to nechci. Mám lepší zbraň. Na dálku. Kam šel ten hajzlík? Si děláte srandu, já jsem ho ztratil. Do prdelky na veverky! No! Nevadí. Hajzlu. Možná jsem jednou aspoň trefil někoho, vezmeme si toto. A já mám jeden HP, to jako fakt, to jako fakt! Já mám jeden HP, jeden HP! Ne, bože můj! Nezvládcem to. Ale už je doby 1.5, tak to je super. Ale já bych změnil mapu, takže napíšeme RTV. A počkám. Víte mi tohle. Doufám, že jsem... Proč já běhám vždycky tudy, když mě trefí? Proč? Proč to děláš? Nenápadně, že ano. Proč to děláš, Verxy? No? Proč? Proč? Vysvětli mi to. No nevíš co? No to je jedno. Povídání sám se sebou, to je moje tyjo. Nazdár, já jsem s tebou, blbečku. Tady se dá dobře kempit v těch rozích, to je tak zrádný, tady kdybych se zakempil. Takhle, tak by to nikdo nevěděl a nikdo by... Uhni ty prase! Nice, proběh jsem to, ale všichni mi zvali... Jo, tady. Tak. Ops, lala, půjdeme. Ježiši! Jsme selek, ty krása, ty jsi blázen, kámo. Bambo, vole. Si tady rysu píše. Ne, tam nechoď. Auva, stabo, lala. Určitě někdo poběží tudy. Ne? Jo, on je nahoře, hajzlík. Tak tam. Ne! Si myslíš, že jsem tě neviděl, jo? Až tak blbej nejsem, kámo. Aj zlo! Mi utek. Oh shit, sorry. Já bych tam nominoval, jak se to píše. Snom... Orangy. Nice. Nice, ty jsi mi ukradl zbraň, díky, jak se vezmu tuhle. Tak, docela v pohodě. Co jsi vystřílel místo mě, jo? Aspoň mám... Auweis, do prčic, mě to vůbec nejde, když se koukne na mý skore 2-5, jo. Nice, kámo. Ježiši. 2-5. Juhu. Celý šťastný z toho. Tohle já nechcu. No. Doufám, že jsem aspoň trefil jednou. Protože já chci tady ty zbraně s tím zaměřováním takovým. Nice, díky. Jak to? Ty... Jak ty prázdniny, ty mi nějak nesvědčí v tom Counter-Strike. Ježíš, zabij ho, pojď. Dobře. Je mrtvej. Jo.
všetky v domcieku. To bylo asi v domčeku, jakože v domečku. Po slovensky hovoriť. Myslím, že je to tak, ale nejsem si 100% jistý. Výborně. Běží, že ty snajperákovi ty nejsou zas tak účinný. Protože podle mě je fakt účinnější ta M4, nebo jak se to jmenuje. Ježiš, co tady nacvičuješ, kámo? Tady ta zbe... Ne, tak mi nevidíte. Pojďte ještě 6 hráčů RTV. Ale 4 hráči RTV. Tak pojďte. Hele, 3 hráči RTV. Pak, ježiš, on neumí vyskočit na to, jej. Pojď, player. Snow Orange už jsem ominoval. Neboj se. Zabijo! Zabijo! Ne! Ne, je to tam. No, to chci já. Běž, tady proběhnu. Tak, pojďte. Pojďte! Otevři ty dveře. Double! Zabil z toho? Nice. No já bych to nekempil, já jdu ven. No, výborně, první hra, kterou jsem přežil. Dal jsem double kill. Počkejte, kde je ta zbraň moje? Bacha! Mine. Tady budou 100%. Spočkáme u dveří. Oh shit! Ty hajzle! Co se s tím dá dělat? Tam byl jeden, jsem ho viděl. Za těma krabicema. Jejich poslední hráč. Dobře, tak ne. Určitě tam byl za těma krabicema. Musím si fakt podívat, jestli tam fakt byl. Proč se hýbeš furt? Ale ještě jeden hráč napíše do toho a bude hlasování novou mapou, což je skvělé. Dostatek lidí, hlasování začne za chvíli. Výborně. Konečně, tuhle mapu já moc nemusím sice. Takže jsem to radši napsal. Byla to jistota. Varhan 626, píšeš pozdě, kámo. A... Pai, Snow Orange. Kterou jsem si sám nominoval, protože je hustá. Vypadá to docela... na vyrovnaný hlasování. Ale Snow Orange vyhrává, takže budeme hrát Snow Orange. Juhu! Teď to se mění mapa, ne? To si vezmu toto. Tyva, tam jsou ty krabice a jsem mohl na stranu. Mně to fakt nejde ten counter dneska. Ale dobře, dá se to přežít. Další mapa z Orange, tam to vyhraju. Tak. Bude to rychlý, nebo muset stříhat snad. Načítání mapy, výborně, už je načtená. To jsem zrovna nechtěl. To jsem chtěl, to mám rád. A tady je úplně skvělá věc, že by si to prolestil. To je strašně super. Oh, tamhle někdo byl. Auba! Ty hajzl! To už je mrtvej tady, dobře, ale hra bude restartována. Skoro jsem dal kill. Vem si AKčko tentokrát. Vlez tam. Prase. Co? Dobře, skočím, ne? Huh! Jasně, že jo. A tady to taky. Huh! Jo. Ale nejsou tu. Nejsou.
to mají teprve jednoho mrtvýho, já jsem poslední hráč, jo. OK. The Last of Us. Ty kokos. Já se lek. Fuh, jsem bez killu. Hněda, to jsem chtěl já, dobře. Sezmu tuto. Tak, nádhera. Myslím, že tady nikdo nepůjde. Tam nikdo není, kámo, asi. Pojď! Jej! Ne! Ne! Ježiš, já mám skore 0-2, bože můj. To je něco normálního, no. Ty vole! Funguje to takhle? Funguje to takhle. Výborně, mám zase 0-0. A teď začínáme zase od nuly, takže budu lepší. Bohněte všichni, uhněte. Rychle, rychle, nahoru. A la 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 la. Avo. Ne, to jsem nechtěl, jsem chtěl to avo. Pojď nahoru. Doleva. Ty vole, jsem s tebou! Blbečci! Naser si! Jo, mám kill. Tak, dejte mi něco zas. Třeba tohle, to je úplně jedno, co mi dáte jako. Cože, ty hajzle, cože? Ty vogo, teď tam nikdo... Změníme hru. Takže tohle mi dneska nejde nějak. Co taková gun game? Výborně. Výborně! Je. Co to je? Doufám, že to nebude moc dlouhý, já jsem se zahrál pár her ne, za tom faj, snad. Zahraju jednu hru Gun Game a si to ukončím, protože já jsem to zase nestopoval. Prostě kripl. Nejsem terák, už jsem si myslel, že jsem terák, on se to jenom trošku laglo. OK, vystřílej za tebou! Za tebou! Nemůžu mu poradit, je to beznadějné, ale tamhle jeden. OK, tak už není. No tak! Ještě někdo by se mu tu chtěl spawnout. Trošky takovej lag jsem ještě neměl, tyhle. To nechceš. Auva! No dobře, no. Dobře. Dá se to přežít, ale já jsem to nepřežil. Tak, to je všechno, co jsem chtěl říct zhruba. Woohoo! Auva, jsem narazil do zdi. Ty kráso, proč? Jak to, že mě dá tak lehce? Jsi se mnou, blbče. Zabij ho! Do prdele. Nabíjení. Nejhorší věc na světě. Ne, nechci nahoru. Nice. Neměl šanci. Ty vole, on měl snad ještě ochranu. Oh shit. Naser, si! Pojď sem. Nice. Jsem ho mohl vzít nožem, koukám. Ale dobře. Vzal jsem ho famasem, tak dobrý. Jo, jasně. Jsem ho netrefil. Fakt, už jsem si bral nůž. Jsi mě chtěl vzít nožem, jo. My jsme zabili všechny, jo. Co děláte ze mě srandu, že nehraju Gun Game. Lidi. Ty kolikrát já mám problém se vůbec dostat na ten server a oni ho teď jako... Jsou tu... Fakt v málo lidech, jako to je hrozný. Ahahahaha, to bys chtěl do prčicu. Namištěl se zádu nožem ten hajzl. Furt je to tak.
Tady nikde byl, ahoj. Já o něm vím. Playdal jsem 3 náboje. Čau, kámo. Tak, pojďte. Ne, já jsem chtěl dát last. Fuck. Cože? Proč mi nemohl tamhle za trojka? Mě zabila. Hajzle jeden. Pojď. Ne, zase mě někdo vyžral. Sucker ble. Trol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 o. Oho. Čau lidi. Má lepší zbraň? Nemá! Nice! Fakt jsou jenom 3, ty vole. Já jsem terorista, děláte si srandu ze mě, fakt. Já nechci, já tady střílím po teroristu, říkám si, proč se spawnul u mě. A on je se mnou. Pojď! Jo. Ještě jeden kill s tím šuntem. Uhně, já jsem s tebou vlupče. Woohoo! Jenom jeden kill s touhle s tou shitou, který nedám asi teď, pokud nebudu mít štěstí, protože všichni mají lepší zbraně než já, hele. Pa. No jasně. Já jsem neměl šanci, já jsem to věděl. Ale tak, dobré no. Dobře. Mě viděl. Pojď, dobře, vzal jsem nožem, výborně, to jsem úplně chtěl, aby se vzal nožem. Pojď! Fuck you! Bitch. Hele, mám ho. Tak se sklíníme, do prdele, já se nemůžu trefit. To je taky dobrý, držet to jenom a nemířit to prostě střílet, to je to nejlepší věc, co můžete udělat. S AKčkem. Ty vole. Pojď, jo. Neměl si začínat, hajzle. Přesprejujem, to nepotřebujeme vidět vůbec. A jdeme... sem. Mám kill. Ano, mám kill. Oh shit, já už mám malo HP hlavně. Jo, já jsem u středu, počkat. Pojď, nikdo mě nesmí trefit. Ne, už jsem byl u toho středu, ty hajzle! No tak dobře. Doprči, co jsem se lek. Stando! Ty mě ale sakra štveš. Au, shit. Všichni je zabijí, to není fér, pojďte. A zrovna tu nikdo nebude. Tady kabely všude, ty kráso toho mikrofonu od sluchátek, od všeho prostě. Ten in. Ty jsi ho zabil, no? Jsem čekal, že on zabije tebe. Jo, I was here, no tak ti to přespreju, tak si tady byl, no co? Děláte srandu od mě! Já jsem si myslel, že mě zabije tou pistolkou. By bylo se mnou hodně blbý, hodně zlý. Hodně na prd. Jsi se mnou. Aaaa, někdo střílí. Jasně, tenhle stan. Nevyberu nic, protože... už budu končit vlastně, že jo, po týhle hře. Nazdar. Tady bude jeden. Jsem někomu možná vyžral trošku kill, ale OK. Teď jsem chtěl taky vyžrat. Má AVO. Já mám Deagle. Tak. A pojď. Pojďte! Uhu, netrefíš blbče! On ke mně spad. Já jsem ho, pojď sem. Vigo. Tak. Další pán. Další dobrovolník. Trefil mě skvěle. Dobře, dá se to... Fakt, já jsem tam vyskočil. Dobře, já to vezmu pěšky. Co jsi prdel? To si fakt děláš srandu. Jdu za ním. To je jako fakt. Jakože fakt. Doprčic. Máte štěstí. Jakože fakt.
Mě zabil tamtým šuntem mě zabil. Největší šunt. Nebo jeden z největších šuntů ve hře. Ahaha, budem kámoši! Nebyl jsi kámoš! Tak pojďte všichni hajzlové. Auva! Mám jedno HP, auva! Haha, hajzle. Pojď sem. Uhni, vyžírám killy. Tak pojď. Ještě jeden tu je někde. Vedle. Furt je to 4 na 4. Už je to 7 na 6. Nice, už mám zase deagla. Bacha, jde tady tudy. Tak ne. Haha, to jsi nečekal, co to jsi nečekal, ha! No prčic, ne, budeme hodní, budeme kámoši zase, že jo. Uhni, tady toho vemte nože, mě nechte žít. Tak, to je vyřešené, ops. A. Pic. Nice, mám avo. Nice, pryč. Zabij mě nožem, ne! Výborně. Už jsem chtěl smrt, ty normálně, pom. Jestli na mě někdo má jít s nožem, tak mě radši zabije, to je tou nejhorší zbraní ve hře, co existuje. Čau. Tož s tím ávem asi neutečete. To je blbý kempy, tady je hodně blbý kempy, takže... Au! Shit, hajzle! Fám, že ti to šel na boje. Dobrý. Odpojíme se. A to je všechno z kantru, z té lámky hry. Ne lámky hry, z lámky hráče. Protože dneska jsem to fakt lamil jako prase. Bylo to hrozný. Nechápu to. Vůbec nechápu. Ale to je v pohodě. Snad vám to tolik nevadí. To je teda, jak jsem říkal z dneška, z Counteru úplně všechno, takže já se s vám loučím a ještě můžete lajkovat, odebírat, sdílet a tak dále, jo, komentovat. Dobrý. Jsme si ujasnili a já se s vám loučím, takže čus.